Zdravím, dámy a pánové. A dneska tady budeme hrát Egg Wars. Asi chci dát top 1. Takže jdeme na to. Tak už jsem tady. Je nějaký děda s fajkou. A nějaký ďábel. No. Ten děda vyzerá jak... Co chceš uhnout? Proč chceš uhnout? Nebo je to jen tvý... Co píše? Aha, nebude nadávat. Tam jdi, no jo, tam jdi. Kolik to stojí? Upgrade. 20. Tak to upgradeuj. A on už to tam dal? Nice. Chci co koupit. Na to nemám. Jdem koupit ostatek brnění. A nějaký bloky. Scéd je náš. Tak to vidím. To nedostavili. To je zlý. Tak na únik. Nějakou týmu. Ale tak to tady už je. Ale ne. Chcípni. Pojď sem. Žlutý. Jsou tady žlutý. Žlutý. To u koho jsme? Divný. Já, to jsme... Aha. Yellow egg was destroyed. My jsme u nich na bejsce. My budeme tady terorizovat, prostě zabíjet. Že typci ryb. Zničte to někdo. Jedno do raby. Se. No já koupím. Aha, koupím koumpáč. A tam jen to zničit. A oni to už to má zničený? Aha. Dám k sebe. Tak jsem kýchl. Sorry. Napište do komentů, co se říká, když někdo kýchne. Napište to do komentů. Tak jdem na bejsku. Být tu nejlepší obranu vajíčka. Dodám tam sklo. A zabil jsem. Dejte like i odběr. Je to vážný. Musím mít aspoň 10 odběratelů. Takže dejte like. To bude obrana libová. A
Purple, už jsou dead. Zničený. Purple egg was destroyed. Mám takovou obranu. Tak a až tahle. Jo.